ať ho necupujou. Ale on se teďka mazlil, ať ho necupujou. Holky. No on se nedá, ale ať ho necupujou. Tak, jejich malá vysvětlování, kdo vlastně tady je šéfem. Holky. Máma si nehraje, ale hraje si teta. Teta musí všechno kontrolovat, teta Sherry. Že jo, Sherryno? Musíš všecko kontrolovat, viď? Ano, oblíbené pískoviště. Viď, prdělko? To je moje pískoviště. No, a mají ho nejradši. Tady je hrošťák. Zkoumá. Musím ho hlídat, aby nešel. Ty bo... on ten nové. No já to vím, já doufám, že vycouvá. Tak doopravdy rodinná idylka v únoru. Všichni si hrajeme v jednom pískovišti. No bude tě kousat do prdelky, no. Natálko, máš to na videu, jo? Tati. No? Budem na primě. Ale už jsi na primě, no jasně. Tak na primu to dávat nebudem. Všem štěňatům se vždycky líbí rybník.